Největší veletrh exotických zvířat v České republice. Vítej na Živé exotice. Zde najdeš více než 20 000 exotických zvířat a více než 5 000 rostlin. Nově rozšířeno o halu 1, kde najdeš největší výstavu bojovnic v historii ČR. Až 100 druhů raritních vlhkomilných rostlin, akvarijní rostliny a nově i s tropikou. Jako ukázka, co se z takových rostlin dá udělat, jsme připravili terárium do stylu Avatara. Vše k prodeji. Prodej terárií se zaběhnutým systémem pro žabky a felsumy. A aby toho nebylo málo, tak se zde ukážou i chovatelské kroužky. A to je hala 1. V hale 2 je toho ještě mnohem víc. Zkušení chovatelé, kteří ti poradí s chovem a můžeš si zde rovnou i pořídit svého prvního chovance. A nebo chceš něco zajímavějšího? Není problém, jenom nepodceň přípravu. A vidíme se na Živé exotice 11.4.2026.